Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás tentokrát z jiného prostředí a to tady u Helenky Nojmanové v Levandulovém údolí. Helenko, já jsem ráda, že jsem vás zase mohla potkat. A já jsem ještě radši a je mou ctí vás tady mít. Někteří naši diváci vás už znají, protože jsme spolu natáčeli rozhovor na dálku, mm -hmm. ale uh, já bych chtěla vypíchnout to, kde se teď nacházíme. Řekla byste divákům přesnou pozici? Určitě, tak uh, já uh, vlastně přivítali jsme vás v samém srdci Barandien Geoparku. Uh, teď jsme v Levandulovém údolí, které se nachází mezi. Křivoklátem Karlštejnem, za mnou je Točník Žebrák, za vámi Adrianko Přeskopec je Svatý Jan pod skalou, Kotýs a my se koukáme na Plešivec, tři posvátné hory, tři minerální prameny, pod námi je Minerální moře, tisíce let staré, nádherné dokumenty o tom dělá pan doktor Cílek, popularizátor vědy a ještě se Přeskopec za vámi narodila Magdalena Dobromila Retigová, slavná to kuchařka a bylinkářka. Vy tady pěstujete levanduli lichodoňskou mm -hmm. a růže speciální. Ano. V čem je ta lokalita pro ně jako výjimečná? Jak nám zjistili vědci z Vysoké školy chemicko-technologické, tak nejprve jsme si mysleli, že budeme výjimeční těmi minerálními podložími, protože mít v bylině vápník horčík, zinek svatou trojici, to je opravdu velký poklad. Ale uh, vy jste tady se mnou procházela, takže jste to viděla. My tady máme extrémně silný vítr, a to i v letních obdobích. Pak je to příjemný vítr, ale je každodenní. A když si spočtete, že k tomu máme zhruba 4 až 5 měsíců mráz, tak vlastně to stresování té byliny prochází skutečně mrazem, větrem a těmi minerálními podložími. A ta bylina právě proto, a nejenom levandule chodounská, ale teď už i růže chodounská v biokvalitě, vyprodukuje to extrémní. Množství těch biodynamických léčivých látek. A my se strašně moc snažíme a jde nám o to, aby tady byly další bylinky, abychom pomáhali i jiným systémům, než jenom nervovému a tomu zastřešení těch pochodů v těle. Takže držte nám palce, anebo se přijďte podívat. Moc držíme, ale to ještě není všechno, protože vy tady máte různé speciální procedury. Mm -hmm. A já bych ráda podotkla, že to je mezi Plzní a Prahou, takže ano. velmi dostupná lokalita. Ano, Jsme na té slavné D5C, jsme vlastně 25 minut od Prahy a 25 minut od Plzně. Jezdí k nám na oběd i lidé vlastně z Příbramy a dokonce i z Českých Budějovic. A jezdí k nám lidé i z Karlových Varů nebo, nebo z Moravy a ze Severních Čech. Je to proto, že ty procedury, které se nachází přímo na tom území, kde se ty byliny pěstují, tak jak jsme se dozvěděli, není moc takových rezortů ve světě. Většina těch rezortů anebo lázeňských domů odebírá vlastně byliny a minerály, anebo čerpají z té vody, kterou mají vlastně u sebe, ať jsou to šrotovilázně, lázně, že lázně Jáchymov, Třeboňské a Karlovy Vary Mariánky. No a my, kromě minerálního pramenu, který tady máme, tak pracujeme především s těmi biobylinami, které tu rostou, ale dáváme prostor a šanci i bioproducentům z Čech, Slovenska, Bulharska, Maďarska a Chorvatska. A to proto, že v těch domečkách, které tady vidíte a které jsme si spolu procházeli, tak se soustředíme na to vracet zpátky ten klenot v podobě tradičního slovanského belinoznalectví, ale i právě toho lázeňství. A to lázeňství já považuji naše za fenomenální. Já o tom mluvím, kde můžu. Nejenom ve světě, ale i tady. A to z toho důvodu, že dneska každý penzionek, který má virpulku nebo malý, malou sauničku, tak tvrdí, že má wellness nebo že má lázně. Wellness je něco úplně jiného než lázně. V lázních pracují buď to lékaři, anebo alespoň naturopaté a samozřejmě sestry, které vědí, jak funguje lidský organismus a v našem případě, když jde o celostní lázně cestou funkční medicíny, tak my navíc ještě musíme znát tu naturopatii, to znamená i tu botaniku. Vědět, která bylinka vyrostla na co, který minerál pomůže kterému onemocnění. A to studium není jenom o lidském těle, ale je to i o té přírodě. A naturopatie je zvláštní slovo, které spojuje všechny tyto znalosti a vlastně tu historii, historii našeho dá se říct území celé české země. Dneska jenom české, ale bylo toto slavné Československo. A vlastně od slova příroda natura se snaží přinášet to vzdělání a tu péči v oblasti lidského těla a přírodních věd, které nám můžou sloužit. A to vy tady všechno nabízíte. A to my všechno děláme. Protože <laughs> vy jste skromná, já se to tady snažím že... Já vím, já vím, ale ono to je tak, že pro mě ta bylinka, která tady vyrostla a je tím světovým unikátem, tak pro mě je to tak obrovská čest a mám tady obrovskou pokoru s celým tím svým týmem, že my opravdu říkáme, i kdybyste si vyzkoušeli jenom tento diamant, tak pro sebe uděláte strašně moc. Co jsem tak tady pochytila, a vy jste nám to mám pocit říkala, tak se můžou rodiny s dětmi, mm -hmm. i jenom na obídek nebo ano. zarelaxovat si v levandulovém ano. poli. Jste správně. A nejenom v polích, to růžové a levandulové pole je na velkou procházku. V teplých měsících se v nich, si v nich lidé poleží, dají si deku, my pučujeme deky. Máme i lehátka, máme lehátka i na sezení v dece v naší tančírně, kde odkrýváme vlastně celou jednu stěnu té haly a lidé koukají přímo do těch polí. A opravdu v totálním klidu a míru, jak já říkám, pro tu duši se můžou uzemnit, a zaspomínat třeba na svoje dětství, nebo si odpočinout jenom myšlenkově. Když si dáte harmonizovanou vodu nebo, nebo teplý biolevandulový čaj, když je chladno, tak opravdu to, to ponoření se do sebe, to napití se ze svého pramene, jak říká profesorka Hogenová, tam opravdu funguje. A máme tady takové legrační momenty, kdy přijíždějí pánové a říkají že jim, jsem musel, jakože musel doprovodit tu svoji ženu nebo rodinu. Pak si ve mou spát. Když se vrátí, tak s pokorou říkají: Takhle už jsem se dlouho nevyspal. Takže my se vždycky smějeme a říkáme: No, a to jste si ještě měl dát tu vodu nebo ten čaj a bylo by vám ještě lépe. Taky děláme v obyčejné vlastně naší restauraci, která je součástí manufaktury, tak jako málo kdo u nás děláme přímou aromaterapii i v restauraci. Na vnitřní zápěstí a spánky aplikujeme správný bioesenciální olej. Podáme k tomu čaj, takže čajový rituál. A vlastně ti lidé jenom posedí, dívají se na ty mohyly a na ty kopce kolem nás, nebo i na ten posvátný plešivec. A ono někdy, když je vám ouvej, nebo smutno, nebo prostě jenom nechcete zrovna jít nakupovat, nebo do těch chrámů, jak já říkám, víkendových, těch obchodních center. Tak si prostě vlezete útulně do křesílka, zahřejete se u kamen, dáte si dobrý oběd nebo snídaní a je vám hezky. A o to nám šlo opravdu najít krásný prostor, obyčejné místo, kde budeme pracovat s přírodními materiály, jako je dřevo, sklo, kameny, které k nám patří. Hmm. Protože za rohem jsou čertovy schody alom Amerika, koně pruské jeskyně 10 minut od nás, na ty jsem vlastně zapomněla a jde nám o to, aby tady bylo opravdu dobře i tomu malému človíčku, takže když přijede máma s tátou, který jsou prostě vyčerpaní, tak ten človíček může jít hledat poklad k ježibabě, k vodníkovi, nebo si jít hrát do farmičky, máme slaměný parkour, takže kolikrát děti, které přijdou, říkají, na co tady jsou ty balíky? A my vždycky říkáme, na to, aby si na ně vylez a řádil na nich. A ty děti úplně jsou v šoku, že můžou, že se můžou rozeběhnout a blbnout na nich. Prostě děláme, děláme obyčejné věci. Já, když jsem byla malá, a neměli jsme třeba s kamarády nic na chalupě, museli jsme být v lese, venku, u řeky a tak. Tak samozřejmě, že jsme si stavěli domečky, blbli jsme, ale vzali jsme v obyčejnou gumu. A skákali jsme prostě gumu a dělali jsme neskutečné blbosti. Mm. Dneska to tak trošku těm dětem chybí. Ty mámy s tátou si stěžují, že jak dostaneme ty děti od mobilu. A my říkáme, no musíte je uchvátit. A my tím, že máme i stezky, každý měsíc máme stezku z českého kalendáře všemi smysly, kde se opravdu baví i dospělí, protože myslí si, že my je chceme nachytat, když nevědí, kdo byl profou z vrkočnice nebo, nebo k čemu sloužil škapulíř, ale nám jde jenom o to, aby ti lidé chodili, dýchali ty vápencové moře a vlastně i ta pole, a aby se u toho zasmáli, protože smích nás prostě léčí stejně jako ta bylinka. No a oni potom přichází a říkají, to je taková legrace. My jsme vůbec nevěděli, my jsme to zapomněli, tohle nám ani babička neříkala. Takže nás těší, že těm lidem je hezky, každý měsíc je to jinak. Máme i speciální menu upravené vždycky k tomu danému, k té dané bylině nebo, nebo plodině, která roste. Teď jsou třeba biopampelišky na celých 6,5 hektarech. Takže kolegyně, která je vlastně šéfkou výroby Milena, dělá pampeliškové víno, pampeliškový sirup do limonády, máme pampeliškové proseko, můžeme nabídnout pampeliškovou kávu. V další měsíc se ti lidé můžou těšit zase, zase právě na jinou bylinku. Když je rakitník, jedeme rakitník. Mm -hmm. A ono je to fajn a upřímně, když ti lidé přijdou a vidí ráno že v kuchařku, jak jde do zahrata, natrhá si ty svoje rajčata v biokvalitě, okurky, jako papriky a pak jim to servíruje v salátu. Mm -hmm. Nejenom, že to jinak chutná, ale je to prostě, jsme tak nějak jako spojení Pořád jsme spojení s tou matkou zemí, s tou přírodou a jde nám o to, aby jsme to nabídli i těm lidem tady u nás. Takže, takže takhle tady se snažíme si, si dělat hezký den nejenom my, ale i vám. Je to tady opravdu cítit, my se tady celý tým cítíme uvolněně a v bezpečí a napojen na přírodu. Takže já vám, já vám chci za všechny moc poděkovat, co jste tady odřela obrovský kus práce, který si asi třeba jen tak někdo nemusí uvědomit. Je to, je to pod a krve, krev, nebudu říkat, že ne, protože volá nám spousta lidí a říká, my bychom taky chtěli pěstovat, my bychom pěstovali pro vás. A my říkáme, víte, ale uh, ta největší práce je právě zatím vysvětlit těm lidem, co ta bylina vlastně přináší, získat si tu klientelu, pečovat o ní s láskou a s obrovským nasazením, protože i třeba naturopatky, které s námi už dneska začínají spolupracovat, nám se uh, stává, že nám volají lidé z Německa a říkají, my bychom s váma chtěli dělat, my bychom ten váš koncept chtěli tady. A my říkáme, uh, u vás to musí být trošku jiný koncept, protože zase máte jiné bohatství a jiné dědictví, ale velice rádi budeme spolupracovat, mm. protože nám jde i o to, aby se ta Evropa sjednotila nad těmi minerály a bylinami. Ono to opravdu bez je naše dědictví. A když si ho necháme ukrást těmi normami, regulemi, legislativou, která je nesmyslná, tak já si trošku myslím, že uh, proč naše děti jezdí do Tibetu, do Tajska, do chrámů, chodí pouč do Santiago de Compostelo a nevědí, že tady jsou krásná posvátná místa, plná energie. A že jsou tady stejně blázniví Heleny Neumannový v jiných krajích, který prostě bojují za to, aby se to znovu těm dětem a těm, těm dospělým nabídlo a aby jsme prostě byli pišní na to, že to tady je. Já se vám přiznám, že do té Arábie jezdím jenom proto, že vím, že arabové ctí československé lázeňství, považují ho za fenomenální a jsou ochotní za to platit. A já je sem lanařím a zvu a říkám, přijeďte, ochutnejte, co tady všechno máme v, tomhle, v té oblasti zdraví a péče, a my z toho můžeme jedině těžit. Jo? A to není jenom o nich. Jezdí sem američani, jezdí sem severské země. Vždyť celé Lipno si nakoupili na důchod holanděni. A je to na jednu stranu dobře, ale na druhou stranu češi jezdí do Egypta na Lehátko a vlastně si neuvědomují, co tady mají za krásná místa. Takže z tohohle důvodu si říkám, je potřeba to těm lidem předávat atraktivní formou, to já si uvědomuji. Já nechci bojovat s mořem. Moře je nádherná věc, já ho taky ráda uvidím jednou za čas. A myslím si, že je to naprosto v pořádku, že můžeme cestovat po celém světě a, a dělat si. Ty svoje, nebo uskutečňovat si svoje sny, ale prosím, nikdy nezapomeňme na to, co máme tady, protože z toho jsme vzešli, to nás může léčit, to nám může být každodenní berličkou. A když se cokoliv stane, tak jako to bylo třeba při COVIDu, tak právě ta naše místa nám byla vlastně tou oporou a posloužila nám obrovským způsobem. Co je pro vás největší klenot tady naší české země? No, já si troufám říct, že ty byliny, minerály a vůbec to, jak o sebe pečovat, je v dnešní době asi to nejcennější. Protože uh, upřímně, český průmysl, bohužel jsme si ho nechali trošku ukrást, české zemědělství. Proč sem vozíme jablka postříkaná tunami pesticidů z Španělska, Portugalska a já nevím, odkud všude. Sady jsme zlikvidovali, protože se nám nechtělo dělat, fyzicky dělat na polích a v sadech. Takže české zemědělství, no fajn, dobré, ale vládnou tomu, řekněme, agrobaroni nebo velcí hráči. A je to velká škoda, protože bohužel tito lidé devastují půdu. Nejde jim o to, v jaké kvalitě to kuře vychovají, ale jde jim o to, aby jich bylo maximum. Nejde jim o to, aby ta kráva běhala tak jako na švýcarských loukách nebo rakouských loukách, kde ty rody to dědily opravdu z generace na generaci. Náš pan starosta tady chodouně, jeho rod tady hospodaří od 15. století, ale je to právě jeden z hráčů asociace soukromého zemědělství. To jsou ti, kterým to ukradli v době komunismu. Vrátili jim mnohdy zdevastovanou půdu plnou kamení, protože na půdním fondu seděli bývalí komunisté, takže ty si to rozdávali mezi sebou. Ale oni dokázali přesto se semknout, vybudovat asociaci. My jsme s nimi jezdili farmářské slavnosti a trhy. Takže vím, o čem mluvím. Já jsem tu naší republiku projela opravdu tisíckrát. A, a ty rody a ty nádherné příběhy, které jsem poslouchala, jsou překrásné. Takže ano, to zemědělství pořád může být velkou, může hrát obrovskou roli. A popravdě, když si tu půdu nebudeme ničit a budeme se o ní dobře starat, tak naše země je jedna velká přírodní klinika. Já to říkám, protože když jedu za docentkou Sárovou, bývalou lékařkou pana Václava Havla a mojí kolegyní a spolupracujeme spolu už pět let úspěšně, tak Milada Sárová říká, Helenko, teď my máme 35 lázeňských měst. V takhle malý zemi. Kdo to má? Málo kdo. A my to nedokážeme využít. Až teď v posledním roce si Check Tourism a Czech Invest vzal za úkol, že lázeňství bude podporovat. Ale do téhle doby jako kdyby neexistovalo. A ty naše lázně, když to tak vezmete, tak jezdí do nich křížkaři neboli klienti, kteří to mají od Všeobecné zdravotní nebo jiných pojišťoven zaplacené. Ale který člověk si zaplatí kvalitních 14-denní péči v našich lázních? Málo kdo. Jo? Radši právě jedou na ten, já nevím, jak se tomu říká, first minute nebo, nebo last minute, ale přitom tam se neléčí. Jo? A tady v těch lázních by je nejenom léčili, ale oni by tím vlastně pomohli i té zemi zvednout se a vlastně podpořit ta místa. A když se podíváte tak po covidu uh, strašně klesl turismus a uh, absolutně spadla střední třída. My jsme strašně ublížili střední třídě. Já sama se považuji za střední třídu. Takže vím, jak neskutečně schudla. A uh, to jsou lidé, kteří přišli o svoje malé živnosti. Jsou to lidé tvůrčí, jsou to kreativci, kteří nechtějí sedět nebo nadávat v hospodě na to, že tady něco nefunguje, ale přijeli tu odpovědnost za svůj život. A my jsme jim naházeli klacky pod nohy, zlikvidovali jsme je. Ti lidé dneska nemají vůbec chuť něco dělat v této zemi, utíkají odsud a nebo jdou opravdu do uh, takových těch úloh, jsem šéfem skladu, nebudu říkat kde. A mě to prostě strašně bolí. Mě to bolí z toho důvodu, že na každý malý hotel, který byl plný a po covidu se to změnilo, byl napojen opravář, uklízečka, uh, Prádelná, žehlič, jo, prostě myč oken, Jo prostě lidi, kteří měli malé firmičky, švadlená, která jim ušila krásné šaty, kadeřník, který tam mohl mít malé kadeřnictví. To všechno prostě spadlo, to jsme zbořili. A ta vláda, místo toho, aby na, po těch krocích, které napáchala předchozí vláda, aby jim pomohla, tak jim vlastně ještě víc ublížila. Jo? Zdražila energie, zvedla daně, uh, udělala úplně všechno, uh, všechno to, co, co řekla, že bude jinak. A, uh, a když si uvědomíme, že chceme po těch budoucích generacích, aby byli pišní na svoji zemi, aby si stejně jako když přijedete do toho malého Švýcarska, který je ještě menší než my, nebo do Rakouska, nebo do toho obrovského Německa. A nebo malé Belgie, Holandska, aby byly pišní jako tyhle malé země, aby ty děti věděli, co v téhle zemi je skvělý, aby pišně říkali, já jsem Čech, já jsem z české země, tak to se prostě neděje. Ty lidi chtějí být onlineovým marketérem, žít na Bali a, a, a prostě fakturovat, možná tady mít svoje rodiče, protože je jim tady vlastně dobře, No ale jako rozumíte, co je to za budoucnost? Co jsme teda těm dětem nabídli do budoucna? Nebo když slyšíte, že každý druhý 20-letý člověk vám řekne, že si za celý život nevydělá na střechu nad hlavou, tak je prostě něco špatně. Hmm. A, a já potom slyším od těch lidí naprosto oprávněně, víš, my ty antidepresiva ale potřebujeme. My to bez nich nezvládneme. Na nás je tlak, my děláme prostě, nevím, za 35 čistýho. My z toho neužívíme rodinu. My nemáme vlastně budoucnost, my nemáme šanci. Nás to tady nebaví. Hmm. A, a my říkáme, Dobře, co my můžeme udělat pro to, aby vám bylo lépe? Oni si přijedou pro to přírodní antidepresivum, protože jim nespůsobí vedlejší účinky, ale to není cesta. Mm -hmm. My potřebujeme, aby fungovala celá společnost. My potřebujeme, aby ty lidi byli pišní na to, že tady to levandulový údolí je. Ne, aby jezdili a říkali, v Provánci je to super, protože tam to všude voní levandulí. Tady, jsou, tady je dneska už pět levandulových farem. Mm. jo? A nejenom levandulových. Tady je Biorůže, je tady uh, nádherný bioostropestřec Mariánský, rodina Ošťádalů, je tady špičková biopohang a a Bioves, rodina Krejzových v Orlických horách. Je tady rodina Hermanů, bioraketník na Vysočině a mohla bych pokračovat. Já všude o nich blábolím. Všude, kde to jde. Ale ty klacky pod nohy, které dostávám, mě strašně bolí. A, a upřímně i cítím, že už nemám jakoby sílu přesvědčovat ty lidi. Takže jediné, co mi zbývá potom je věd, nabídnout to do toho světa, kde si toho ti lidé váží, a teprve pak čekat, jestli se i tam nahoře probudí, a jestli i ta Evropská unie se probudí a začne trošku opečovávat to, co tady máme. A nebo jestli to takhle naservírují na zlatém podnose těm velkým národům, které migrují, a ti Arabové nebo Indové, kteří si rozváží tu svoji Ajurvédu, nebo ti Číňané, kteří si vozí tu čínskou medicínu, nás prostě sežerou zaživa, za bílého dne. Protože to je realita. Helenko, čím si myslíte, že to je? Že uh, tady vlastně v České republice my nejsme vlastenci, my si nevážíme hmm. sami sebe, ani našich uh, bohatství. Bylo nám strašně ublíženo. Od Bílé hory se nám ublížuje. Uh, upřímně, Církev. Církev ubližovala strašným způsobem. To je jedna, jedna stránka věci. Druhá stránka věci, strach, který šířila, aby ti lidé šli a koupili si ten odpustek, nebo aby podpořili tu církev hmm. z potu a krve posledních peněz a posléze teda mohli páchat ty každodenní hříchy, jak se říkávalo, že jo, ono, kdo jsme bez hříchu, uhoď kamenem. Uh, následně to byl Hitler. Hitler nás likvidoval opravdu strašným způsobem, protože opět, co, podporovalo, co podporovala doba za Hitlera? Udavačství a strach. No a komunisté to dodělali. Strach a udavačství. A jestliže tyto dva aspekty vládly naší společnosti, tak je strašně těžké potom, byť máme 30 let svobodu, je strašně těžké naučit ty lidi, že hrdinou není ten, kdo krade, protože neokrádá, kdo, kdo nekrade, okrádá svoji rodinu. Ale hrdinou je ten, kdo dělá něco pro tuhle společnost. Hmm. Protože to jsou ti vizionáři, kteří vidí na ty roky dopředu. A je jich hrozně málo. Na druhou stranu, já musím říct, uh, a já bych na to ráda apelovala, abychom byli pozitivní, protože stejně tak jako vyděláte úžasnou práci, a všechna čest, že jste odvážné s Alžbětkou a s celým týmem, který se o to stará, že se nebojíte otvírat těm lidem absolutně jiné dimenze, jiná, jiná okna, jiné dveře. Říkáte, to, že vy máte anděla, vy pána boha a vy kvantovou fyziku, přeci neznamená, že se nemůžeme mít rádi a ctít se, že si spolu nemůžeme dát pití, drink, čaj, že si spolu nemůžeme večer opět zbuřta. Uh, upřímně, to je obrovský kus práce v té společnosti. A stejně tak já říkám, naše medicína a věda ještě není ztracená. Tady jsou špičkoví lidé, kteří bojují o to, aby se k tomu člověku přistupovalo tak, jako to dělá právě ta Ayurveda a čínská medicína, kteří přináší špičkovou péči kterým jde o to, jak ta země je vnímaná. Není to, nyní, nejsme jenom průmysl, jsme fantastické příběhy. Máme nádherné příběhy, které uspěly. Máme krásné, a vždycky jsme měli mimochodem, protože já tím, že jsem žila v té Jižní Americe a v Africe, tak jsem se s těmi lidmi měla tu čest setkat. Mě to tam rozplakalo kolikrát. Já jsem si říkala, já musím taky přinést té zemi něco takového, že to dokázali tyhle lidi. Jo. A to nadšení přijde samo. A ono upřímně potom se vám stává, že se prostě potkávají báječní lidi. Já se přiznám, já příští víkend mám tu čest se sejít s panem doktorem Vernym, špičkovým vědcem, který si vyžádal, že se mimo jiné chce se mnou sejít, což je něco prostě překrásného a a já musím říct, že od té doby, co já bojuju za tuhle zemi v zahraničí, tak mě jsou posílány do života tak baječní lidé, jako jste vy. Takže já si fakt nemám na co stěžovat. A já prostě vím, že když se tohle děje, že ten člověk nemyslí jenom na sebe, ale aspoň půlku svého srdce věnuje té společnosti, tak já prostě v ten moment věřím, že i jeho život dostává obrovské příležitosti, obrovskou krásu, obrovskou cestu, na který se prostě kráčí jedna báseň. Jo? A, a ono se potom děje i to, že ano, jsou kolem nás války, ano, hladoví děti v Africe, v Indii, hladoví děti v Gaze, trápí mě to, ale já vím, že já to nedokážu zachraňovat a pomoct té planetě jinak, než že začnu na svém dvorečku. A když tohle pochopí ti lidé u nás, tak ono to stačí. Ono nám najednou tady bude tak hezky, že se najednou stane do deseti let, že přijedou lidé a řeknou, Hele, Švýcarsko, dobrý, ale byla jsi v český zemi, tam je to docela zajímavý člověk, se tam podívat, oni mají tohle a tamto a tohleto. A o to mě jde. Jo, jako my jsme tím Švýcarskem byli. Bylo nám to ukradeno, nechali jsme si to samozřejmě ukrást i my sami, ale ten národ to v sobě má, hmm. ten národ je úžasný. Tady jsou prostě úžasní lidi a nikdo mi to nevymluví, nerozmluví, protože já mám tu čest s nimi spolupracovat. Takže já pořád věřím tomu, že právě ta těžká doba, kterou žijeme, v nás vlastně pozvedne to dobré, to lepší, to krásné. A stane se to, že prostě to půjde. Mě teďka tak chodí, jak nad tím přemýšlím tady s váma. On to nikdo za nás nevybojuje. My Přesná. si to musíme vzít zpátky sami ano. a probudit ano. v sobě toho lva. Ano. Toho ano. hrdinskýho Naprosto. lva. Krásně to říkáte. Naprosto to podepisuji. <laughs> Už se někdy stalo, vy jste to už naznačovala, ale za vás, jaká byla doba, kdy my jsme byli? Kdy to tady vzkvétalo, kdy jsme si vážili našich produktů, naší zemi? Je to těžké. My se o tom bavíme doma s manželem a s našimi dětmi, protože už mám 20-letého syna, 16-letou dceru, tak se snažíme jim vysvětlovat jaké to bylo, kdy vlastně, řekněme, doba Sokola, doba, kdy opravdu Emil Zátopek byl prostě hrdinou pro ty, pro ty sportovce, protože on byl prostě poctivý sportovec. On to prostě chtěl dokázat tou přirozenou cestou, tou dřinou, tou bojovností, tou disciplínou, ambicemi. A, a my, my vlastně si uvědomujeme, že kdo je dneska pro tu společnost hrdinou? Jo? Já když se zeptám svého syna, který chce být právníkem, tak uh, on, protože je vynikající sportovec, beach volejbalista i fotbalista, tak on obdivuje ty špičkové sportovce. A teď mi přijde ukázat, uh, mami, podívej, on si pořídil takovejhle dům. A mami, a já vím, já bych mami i pomáhal, teď to víš, jo? on říká, já bych i pomáhal. Ale je to až to druhotný. Jo? Prvotní tam je, budu mít ten luxusní dům, budu se mít dobře. Uh, upřímně, je to naprosto přirozené. Je to přirozený put a v mládí je to naprosto správné. Ale je na nás, starších, abychom my jim ukazovali, že krásně vám je, když pracujete, ne když nepracujete. Kr a to je doložené, prosím vás, vědecky, mm -hmm. jo? Protože, jak už říkám po několikáté, my jsme od voděskyně, bytost tvořivá a bytost společenská. Když nám to někdo veme, my zemřeme. Mm -hmm. Takže takoví ti lidé, co mají pocit, že když sedí od rána do večera u telky a, a, a nemusí nic dělat, a oni pak zjistí, že jsou do pěti let úplně nemocný na smrt, mm -hmm. tak tak jsou překvapení. A já říkám, no, protože nic neděláš, protože mm -hmm. prostě nepracuješ, netvoříš, jo. To, to, o tom není život. To, ta práce by tě měla bavit, samozřejmě, prioritně, ale pracovat se musí. Musí, abychom žili, abychom byli zdraví. A druhá věc je ta, ta společnost. Jo? A všimněte si, že oni dneska ti mladí komunikují hrozně rádi online. A oni nechtějí jít poslat dopis, protože to už se nenosí, že jo, není potřeba, ale oni nechtějí jít ani komunikovat na té poště s někým, kdo by, komu by museli vysvětlit, že chtějí poslat třeba balíček. Jo? Takže existují ty, ty zásilkovny a ty služby, kdy on přijede, takhle to jenom vyzvedne, vy to všechno uděláte online, tam to začíná. Vy si objednáte jídlo. Vy si objednáte jakýkoliv servis. Vy si s robotem objednáte i ty lázně dneska už. Jo? Pracuje se na tom, že i lékař bude online. Pracuje se na tom, že si s robotem zařídíte uh, pojištění. Vy si v restauraci, vy si sednete. Dneska existují, jak jsem viděla, už restaurace, kde vás přijede obsloužit robot. A já říkám, dobře. Uh, takže určitě jste viděla avatara, tak jako Karel Čapek předurčil v Rur tu zkázu. Já si osobně myslím, že když předáme tu moc těm strojům, tak jsme udělali první krok k tomu, že skončí lidstvo. A, uh, a já se děsím toho, že se mluví o tom, že je to potřeba zavést do škol, protože kdo to vlastně nebude zvládat, tak bude jakoby out of society, jo? Bude, out, bude mimo společnost. A ono to tak skutečně bude. Oni, oni tomu toho docílí vlastně ty společnosti, které tomu světu chtějí vládnout. Co si budeme povídat, že jo. No, ta moc je strašně šťavnatá, sexy, lákavá, jo? jako vládnout někomu a, a umět ho ovládat je strašně, jak bych to řekla, to je, je, vyvolává to ty touhy, jo. Hmm. Ty, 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 ten chtíč. To, ano, ten chtíč, děkuji moc. A je to vlastně nebezpečné. A je to velmi nebezpečné, a my tady třeba zítra máme pana profesora Zjale, pana Martina Stránského, doktora Stránského, který taky navazuje na tu slavnou rodinu, která vydávala novou přítomnost. A to je přesně to období, kdy on prostě ctil toho dědu a toho otce, protože oni vydávali nějaké noviny, které dávali prostor špičkovým patriotům, hrdinům té doby. A uh, ty hovory, uh, hovory, že jo, s Karla Čapka s Tomášem Garikem, Masarykem, uh, slavná, slavná Toajen, jen, uh, slavná Slávie je Kavárna, kdy lidé toužili se potkat s těmito lidmi, protože oni něco dělali pro tu společnost. No, všimněte si, kam jsme se posunuli, jo. Uh, dneska je hrdinou ten, kdo vlastně moc není vidět, má obrovské peníze, manipuluje s lidmi nebo může manipulovat, vydělal velké peníze, to, to, ty peníze se vlastně staly měřítkem všeho, řekla mm -hmm. bych, ale e, jestli něco dělá pro společnost, nebo nedej bože to uškodí společnosti, to nehraje roli, mm -hmm. jo. Takže my si teď najednou hrajeme, tady je jakási moda Green Deal a ESG, jo? Environment Society Governance. Já říkám výborně, proč to najednou je spojováno s nadnárodními korporáty, které nejvíc škodí té přírodě. Proč se nemluví o lidech, jako je Ošťádalovi, Hermanovi, Neumanovi a bláznivé rody, rody které zachraňují tuhle planetu. Jak to, že se musí mluvit zase o těch velkých? Jak to, že se zase ty firmy si rozdávají dotace na to, že oni zachrání tu společnost? Přijde vám to normální? Jo? A ono tam to začíná. Uh, my, a krásně o tomhle hovoří uh, pan Mnislav Zelený, profesor Mnislav Zelený, který říká: Víte, ty indiáni oni si zvolili nejsilnějšího, který bude starostou té obce, té komunity. Protože oni vědí, že on je silný, on je statečný, on je disciplinovaný, on je chytrý mm. a on se o ten rod postará. Mm -hmm. My chodíme k volbám a volíme na základě billboardu. Mm -hmm. Ale my vůbec nevíme, co to je za člověka. My nevíme, jestli je to gauner, lump nebo, nebo rostomilý jedinec, který chce něco dělat pro tuto zemi. Jak si můžete zvolit někoho, koho jste v životě neviděla? Kdy neznáte jeho rodinu, nevíte nic o něm. Nemluvě o tom, že vám v novinách namluví báječné nesmysly neboli fake news o tom, jak funguje nebo nefunguje. A jestliže žijeme v globalizované zemi, která vlastně si volí ještě, nedej bože, nějaké senátory do Evropské unie, kde vůbec neví, jak to funguje, například kolik lidí na této, v této zemi nebo na této planetě ví, že World Health Organization jsou soukromé společnosti? Aha, věděla jste to? Ne. Že ji ovládají soukromé společnosti? Tak to možná vypovídá o tom stavu, kde jsme. Ano, a prosím pěkně, v jakém zájmu pracují tyto soukromé společnosti? V čí zájmu se já ptám, tedy pracuje World pro mě, Hell Organization? Hell je prosím pěkně anglicky peklo, jo? Pro ty, kdo nevědí. Pro mne je to lobistická propaganda pár rodin a fondů investičních, které potřebují zalobovat za. Green Deal nebo uh, solární panely nebo elektrická auta nebo vakcíny nebo nějaký konkrétní lék nebo nějakou vodu. Jako pardon, kam jsme se to dostali? Jo? A, a tohle já považuji za, za strašné nebezpečí. A je potřeba o tom mluvit, je potřeba otevírat dveře k těmto tématům, je potřeba vysvětlovat, je potřeba dělat osvětu, a je potřeba začít u pedagogů a dětí a vysvětlit jim, prosím tě pěkně, to, co ti ráno říká tvůj mobil, jako nejdůležitější zprávy, je ze 70% něčí zájem. Mm -hmm. Ne zpráva, která ti má přinést fakta. Jo? A v ten moment, kdy ten člověk tohle přijme a bude se umět rozhodnout, co je pro něj správné a co není pro něj správné, pak já nemám problém žít v globalizované zemi. A ať si tady blábolí, kdo chce, co chce. Já sama se rozhodnu, jak já budu žít, jak se budu léčit, jestli budu žít na 35-letou hypotéku anebo budu žít jako 75 rakušanů v nájmu. A je mi to jedno. Protože já chci mít zdravý děti, chci být zdravá a chci tvořit něco, co mi dává smysl, takže budu investovat do toho a ne do svého luxusního domu nebo bytu. Já nepotřebuju jezdit autem a dokonce unesu, že sousedka jezdí autem a já ne. Nepotřebuju třeba mít auto, já ho třeba potřebuju, ale někdo ne. A já rozhodně uh, necítím, že bych byla méně cená, protože nemám Louis Vuittonku. <laughs> jo? Za to jsem viděla kus světa a chápu, jak léčí byli na mi v Jižní Americe, v Africe a v Evropě a potřebuji to pro svoji práci a tam já potřebuji investovat ty peníze. Tak. A v momentě, kdy budu žít ve společnosti, kdy tohle bude přirozené pro dítě i pro dospělého, tak já se budu cítit báječně. Protože mně bude úplně jedno, že přijede člověk, který řekne: vás, ty vaše byliny, to si stržte za klobouk. Ježíš Maria, prosím, jděte si pro tu chemii. Já vám ji ze srdce přeji, ale u mě ji nenajdete. Jo? U mě najdete to, čemu já věřím, co je podložené vědou, co funguje, kdy já mám výsledky, takže si zatím stojím. A v pořádku, vaše volba a moje volba. Jo? Ale to neznamená, že si spolu nemůžeme zahrát karty. Jo? Super, pojďme si dát večírek. Skvělý. A tohle je zdravá společnost. Mm -hmm. no. Helenko, pochopila jsem správně, že tedy první krok je. Uh, Za přemýšlet, kam já budu investovat svoji energii neboli hmm. peníze, kterou firmu podpořím, jestli ano. zajdu uh, do nějaké globální společnosti, ano. nebo jestli prostě zakoupím levanduli, levanduli u vás, nebo ano. lokálního farmáře. Ano. Um, Naprosto správně to říkáte a začíná to opravdu uh, tím, co říkal ten Hippokrates. Jest, aby jídlo bylo tvým lékem hmm. a ne, aby lék byl tvým jídlem, protože pak je to konečná. A tam to začíná. Přeci, když si koupím biokaši, která mě může léčit, od tady místního producenta, tak je to úplně super. Já jsem potvořil, podpořil společnost, která jednou bude dávat důchody mě a mým dětem. A zároveň jsem se vyléčil. Koupil jsem si něco pro sebe. když to nemusí být od německého farmaceutického. Nebo holandského farmáře, nebo jiného farmáře. Já neříkám neochutnávat, neskoušet, ale to gro, ten základ, proč si myslíte, že Rakušan nekoupí jinou tyčinku než rakouskou? Jo, a ještě navíc v bio kvalitě. No, protože je chytrý, protože ví, že tím podporuje svoji zemi a svoji budoucnost. Ale nám Čechům, jako kdyby tohle utékalo, protékalo skrz prsty a je to strašná škoda. No. Takže mě tohle mrzí. Já si prostě myslím, že je to o tom, že ta, ty vlády předchozí nikdy neapelovaly na to patriotství. Nikdy vlastně nevysvětlovali dětem, co to vlastně znamená. Jim, jim to bylo fuk. Možná se nabízí otázka, proč ty ostatní vlády i naše vlády chtěly to naše patriotství rozbít, tak, Protože když se koukneme spraven, do, do minulosti, tak tady vlastně u nás uh, každá paní měla znalosti o bylinkách, no, uh, měli jsme všichni napojení na zemi, ano, ať ano. už jsme u Keltů, u Slovanů, u kohokoliv. Je to Vším asi to obrovský je. bohatství. Přesně tak. A uh, upřímně, ty babičky nám to přestali předávat, protože jim nikdo nenaslouchal. Mm -hmm. Ono to nikoho nezajímalo. Já to vidím tady. Ta rodina přijede, dostane do rukou hrací kartu ke stezce na Májovou stezku. A oni jsou úplně v šoku, co se všechno dozví. Jo. Uh, víte třeba, co je bylinka Přiď ku mně? Mm -mm. Přiď ku mně si trhali na 30. Beltime z keltů, že jo, u nás Filipo Jakubská noc pro Slovany. Trhali si to dívky a říkalo se, že i ta nejošklivější dívka si bylinkou přiď ku mně přitáhla svého milovaného, svého milého, jo. Když to jsou tak nádherné věci a my jsme to všechno, jsme to prostě vyhodili z okna. Přitom to mohla být taková legrace, jako máma s dcerou, která přijede k nám do levandulového údolí udělat si hezkou sobotu, tak odsuť odjíždějí a říkají, já jsem si připadala jak bohyně. Mm. A já říkám, ano, protože my vám tady vracíme to, co jste vy třeba odmítali přes vaší maminku od babičky. Mm. Ale ty babičky, ty to, to znala každá babička, nejenom moje babička. A my jsme jenom nenaslouchali. My jsme prostě měli pocit, že všechno, co je z dálky, co je za hranicemi, je lepší. Mm. Přesně, víc voní, Plákejší. jo. No a my říkáme, ne, ne, ne. Takhle to není, je to, je to tady, máte to pod nohami. Jenom to objevte znovu. Znovu se zasmějte nad tím. Vždyť v těch krušných chvílích, kterých je dnes a denně ten tlak na výkon, stres, to, v čem žijeme, jak je nám ouvej. Mnohdy ta pomoc, ta bedlička každodenní je i v tomhle. Jenom to objevit znovu. Jo, Takže tak. Jenom pro naše divačky, teď úplně cítím takové zvědavé otázky, co je to za bylinku? Myslím a, si, že teď oni bude velký zájem. Tak, <laughs> přičku mě, nebyla to konkrétní bylinka, byl to svazeček bylin, mm. ale nejpodstatnější bylo, že rostl 34. tedy Filipo Jakubská noc a Beltime. Mm. A na 1. máje už věřili, že přijde ten milý, protože oni utrhli tu správnou bylinu. Je to stejné jako se škapulířem, že? Škapulíř byl vlastně svazeček, který nosili dívky na, na krku. Většinou ho trhali na svatého Jána, ale trhalo se i v jiných obdobích. Třeba říká se, že na právě ten Beltájn na tu, na tu noc toho 30. 4. otevírá země své poklady, otevírá se brána k pokladům do země a lidé skutečně vybíhali na tu noc, to byla, byla svatá noc, vybíhali nejenom, že se pálily ty ohně a skákalo se a popíjeli se divoké byliny a pivo se vařilo a tak dále, ale opravdu se chodilo k jeskyním, k různým posvátným stromům, jo? k různým dírám a věřilo se, že otevře země své poklady a vlastně všechno, co rostlo v tom okolí těch svatých míst nebo energetických míst, tak se věřilo, že má tuhle obrovskou sílu, čarovnou moc, mystickou moc, a že mě to teda pomůže k mému milému, anebo škapulíř mě vlastně uzdravoval. Jo? Víte, ono to je, já myslím, že i třeba to, že se zvonilo proti ohňům, nebo když byla bouřka, nám chybí. Proč se dneska nezvoní v těch vesnicích? když by to bylo nádherné. Jo? Vlastně ty děti by se ptaly, mami, tati, proč se zvoní? Jo? Ten zvon, zaprvé zvuk zvonu, to srdce zvonu, které všichni známe, uzdravuje. To je dokázané. Stejně tak, jako si dneska kupujeme a my se tady snažíme dávat do celého prostoru od jara do podzimu, protože v zimě bohužel ten vítr je velmi silný. Tak si to nemůžeme dovolit, ale teď se budou znovu zavěšovat zvonkohry po celém areálu. Mm. A ti lidé si skutečně dají deku třeba pod vodu, která vás léčí, tomu se jmenuje že je, hudební nástroj voda. A nebo, nebo zvonkohra z našich kovových zvonečků, a to tak léčí tu duši a tu mysl, že ti lidé mnohdy říkají: To je neuvěřitelné, já vůbec nechápu, jak to že se cítím tak dobře. Mm. A já říkám, no, protože dýcháte, ta, ta minerální podloží a, a ty byliny. Mimochodem, nám hosté říkají, a my se tomu smějeme, ale, ale vlastně s pokorou to přijímáme, že oni tu bylinu cítí i v zimě. Že tu levanduli normálně na těch polích cítí i v zimě, v tom mrazu, což je něco neuvěřitelného. A právě to zvonění, kdy se to dělalo teda především v období dešťů a větru duben máj, tak to zvonění je taky krásná tradice. Nebo královničky, kdy se dívky sešly, vzali si bílé šaty, udělali vlastně plentu pro tu hlavní královničku a odcházelo se za ves, odcházelo se zase se pletly věnce, dívky byly nevinné, bílé, pany, že jo. Ježíš Maria, to jsou tak nádherné věci, které dneska se opravdu, jestli se dějí na Moravě, tak bych řekla asi tak. Tady, tady v Čechách a a v dalších krajích prostě už to neudržujeme. Je to strašná škoda z toho důvodu, že možná právě toto jsou komunitní sociální vazby, které nám začaly chybět a ti lidé k sobě ne nedokážou najít cestu. Jo, Já zažín, zažívám 25-leté lidi, které, kteří sem přijíždějí a říkají mi: Já nemůžu najít partnera. Já nechci na seznamku. Hm? A já říkám: No jasně, vy nemáte kde. Dříve se šlo na tancovačku, šlo se na 1. máje vyvízt děvčata. Vše? Přesně věděli kluci, který holky jsou volný. Prostě vlastně se vědělo, hele, tato je volná, šup, jdeme tam, ta ta vyvěsil majku a šlo se. Jak to dneska má ten kluk udělat? Kde má najít partnerku? Jo? Dneska už se nechodí ani tancovat. Ani, ani na diskotéky se nechodí, my jsme chodili aspoň na dýzy. Nebo do klubů se chodilo. A přesně se vědělo, když postávali sami, tak se vědělo, aha, oni jsou asi sami. Dneska No, na telefonu nevíte, která je volná. Jo? Přes telefon to nezjistíte. Takže oni nemají ty komunitní, vlastně, řekla bych, sociální aktivity, které byly přirozené. A ano, vládly jim ty starší, protože ctili ty tradice a zvyky, ale ti mladí museli. Museli být součástí. Dneska to není. To je, se narušily vztahy? Naprosto. Já bych řekla dokonce, že se zbořily vztahy. Mm -hmm. Jo? Když, když, slyšíme, že rodiny spolu nemluví, protože ta část rodiny je očkovaná a ta není očkovaná, Ježíši Kriste, to, to snad není možný. Co jsme, co jsme dopustili? My spolu nejsme schopni laskavě mluvit. Na tož spolu tančit. Jo? Nebo sdílet nějaký radovánky, tradice, zvyky. Je to těžké. Možná i ta doba trošku transformační, jak se zase u nás říká. Ano. Není to nic jednoduchého, člověk je unavený a ano. má různé svoje projevy. Hmm. Ale když bychom si jednou měsíčně minimálně našli na to čas a prostor, tak. tak to úplně zvedne. A jak jste se bavila o těch zvonech, tak existují profesionální ladičky. Ano. Je, je prokázáno, jak zvuk a jak ano. vibrace působí ano. na naše tělo. Přesně na tak. A příroda nás léčí. Hmm. že jo? děti Maria, to je krajiná terapie, jo prostě voda, oheň, kámen, že jo, Zuzujete si boty, jdete, jdete, po zemi a už do vás jdou, to je fyzicky změřeno pro Boha, jo? to je fyzicky změřeno, že jste léčená v ten moment. To všechno, je to těžké, je to těžké, je to zapomínáno, je to strašná škoda. Co vám tady chybí, aby opravdu ten divák nebo člověk si doma řekl, aha, to je ten moment, to je to, co musíme změnit? Já si myslím, že jsme řekli skoro všechno. Jako, já si myslím, ta to, to apelování, ten apel na to patriotství chybí vlastně lidem od, řekla bych, lidí, kteří vystupují na veřejnosti. Já to nikde neslyším. Mm -hmm. Já nevím, jak vy. Uh, mě trápí, že lidé, které si volíme, vůbec nemají potřebu o tomhle mluvit. Mě vlastně i trápí to, že sem přijede člověk a neuvěří mi, že jsem nedostala žádnou dotaci. Mně hmm. ti lidé říkají, že to není možný, když tady se dávají zemědělcům a vy máte takový světový unikát. Biobilinu. Jak je to možný, že se to nepodporuje? Mě dokonce trápí to, že nezáleží vládě, ministrovi zemědělství a lidem, kteří jsou za to zodpovědní, že bio je něco, co je přirozené, hmm. ne kuře plné antibiotik. Ne kráva, která je chovaná na 20 cm. Ne maso, které je plné svinstva a napíchané vodou z Polska a nebo i z našich velkých, velkých, teda velkochovů. To je nepřirozené, promiňte. Přirozené je bio. Jo? A my vůbec nevíme, co to je. My se tomu smějeme. No jo, bio se hnojí v noci. No tohle, když se někdo přijde říct, tak já takhle dělám a říkám, dej si na mě pozor. Jo? A říkám, dejte si na mě pozor, ale, ale, to začíná, to smrdí od té hlavy. Ono to není vůbec lidem vysvětlováno a podporováno. Zase regionální potravina a klasa. Regionální potravina ještě jakž takž, ale klasu si zařídili velko, velko agro, agro vlastně zemědělci. A já říkám, proč bych měla podporovat někoho, kdo dělá tavenáky a má klasu, když vím, že tavenák je něco naprosto nezdravého? Ale nikdo nezná ty biorody a ty bioproducenty, kteří tady bojují za to, aby ti lidé byli zdraví. A prosím pěkně, bioprodukt neboli skutečné jídlo není o kvantitě, ale o kvalitě. Ale za to je to každodenní lék. A je dokázáno, že lidé, kteří jedí méně, ale za to kvalitu, potom nechodí k doktorům. Mhm. Jo, Vys já deset let. Jo, prostě, jo, občas mě chytnou záda, protože tady makám prostě na poli, že jo, a tak dále, nebo stříhám stromy, keře, byliny. To je v pořádku, musím si zacvičit a musím se prostě zastavit a tak dále. Ale je to prostě o tom, je to, je to o tom naslouchat těmto lidem, ne se jim vysmívat. Stejně jako je to u vás. Stejně jako je to ve vašem případě. To, že přijmu vidění, nějaké vidění někoho, to mě jedině obohatí. Hmm. Je to stejné jako čím více jazyky mluvím, tím více životů sdílím. A já si myslím, že i taková ta zabedněnost, ta, ta neomalenost lidská, kdy prosím tě, to je ezo, nebo prosím tě, on říká tohle, neposlouchej ho. Jako jedině tohle může vést vlastně k tomu, že ti lidé jsou potom zoufalí a nechají se skutečně vláčet a vést a řídit těmi, kteří s nimi chtějí manipulovat. Hmm. Necháváme se poštvávat a necháváme se rozdělovat? Ano, místo laskavé diskuze, hmm. respektu a úcty jeden k druhému, obdivu toho, že někdo něco tvoří, dělá. Dobrý, ty to vidíš takhle, super, já to vidím trošku jinak, ale skvělý. Já jsem si ráda poslechla tvůj názor. Hmm. Tohle, tohle bych řekla, že je vražedná kombinace ve společnosti, které se momentálně nedaří ani ekonomicky, ani sociálně a už vůbec zdravotně. Helenko, jak se daří vám? Protože my jsme si tak trošku spolu povídali, <hý> že ta doba covidová nebyla úplně příjemná. Jak nebyla. Vám teď? Tak samozřejmě zlepšilo se to. Nebudu říkat, že ne a moc za to děkuji každý den, ale hm, popravdě nejvíc mě trápí to, že jsou tady pořád lidé, kteří nechápou, že když je něčeho omezené množství a je zatím obrovská dřina bez dotací, právě a je zatím podpora té vědy a těch lékařů a vědců, tak to prostě stojí nějaké peníze. Takže mě trápí, že ti lidé potom, oni vám řeknou, proč ten esenciální olej je dražší než ostatní oleje, no protože je opravdu z čisté biobiliny, není to vymyšlené, je to podložené, stálo obrovské peníze zjistit, co v tom oleji je za významné biodynamické látky a také ten olej vám může zachránit lidský život. Uh, takže tohle nás trápí, trápí nás ale i to, že lidé vlastně, uh, ti, kteří výletují a kteří se snaží s tou rodinou se hýbat, chodit na čerstvý vzduch, do přírody, zámky, hrady, kolo, ti samozřejmě přijedou. Ale oni si spojují levandulové údolí ze třemi měsíci v roce. Uhum. A my říkáme, ale my jsme Wellbeing resort po celý rok. Právě ta období, kdy nevíte, kde si sednout a dobře se najíst, přestože brouzdáte 10 kilometrů v zimě a v chladu, tak tady potom nám nevadí, že tady lítají děti a, mm. a křičí. Naopak, jo? My, my, my to vítáme. Nám nevadí, že přijede maminka s dcerou, který potřebují intimitu, potřebuje, jsou třeba nejsou v dobrém psychickém stavu a potřebují speciální peči. My dokážeme těm lidem víc stříc a. Já potom odsud odjíždím třeba v únoru nebo v březnu, kdy my tady opravdu máme 30 lidí za sobotu a 30 lidí za neděli. Ale otevřenou mít musíme a musíme se o ně postarat. A já jedu kolem té IKEA nebo, nebo toho Globusu a tam prostě vidím ty davy těch lidí, jak se schovávají a jdou na ty kuličky. Já nebudu říkat z čeho, protože myslím, že ta kauza byla dostatečně velká, ale obět za 49 korun. Prosím pěkně, co asi můžete nakoupit za 49 korun a naservírovat to k obědu. Jo? A ti lidé potom přijíždějí, až když je ouvej, až když je zlé, až když v té rodině má někdo rakovinu, roztroušenou sklerózu, Alzheimer, atopický exém, nebo se dítě řeže, nebo je po sebe vraždě. A já říkám, ale začíná to tou prevencí. Přeci my chceme být chytří pro to, aby k tomu vůbec nedošlo. Aby jsme žili laskavý, hojný, radostný a zdravý život. A tam opravdu ta odpovědnost je jenom na nás. Jo? Nikdo to za nás nevezme, nikdo to za nás neodpracuje, nikdo to za nás neudělá. Opravdu my musíme dělat všechno pro to, aby jsme žili hezký život. Opravdu tady moc příjemně a pokud by uh, náš divák nemohl přijet osobně, tak máte i e-shop. Máme e-shop, e a... máme e-shop Levandulové údolí, tady to říct můžu, CZ, a těší nás, že právě chceme spolupracovat s servery jako jste vy. <kly> Takže ano, když se bude dařit e-shopu, bude se dařit i vám, my bychom si to moc přáli. A chceme, chceme do budoucna, a já bych na to hrozně ráda pozvala, protože věřím, že to dopadne. Chceme do budoucna dělat více přednášek, více workshopů, více platformy k tomu osobnímu setkávání se k tomu, aby ti lidé přijeli a mohli třeba říct, s kterým hostem by tady vás rádi zažili. Budeme dělat všechno pro to, aby v těch obdobích, kdy není kde se schovat a není možnost si pronajmout divadlo, tak tady, tady v té hale se opravdu sedne 150 lidí bez problémů. Takže strašně moc se těším upřímně na spolupráci s Cesty k sobě. Strašně moc se těším na celý tým a na to, co vymyslíme. A dám ráda tady dám prostor k tomu, aby kdokoliv cokoliv ho napadne, tak aby se ozval a dal nám tip a my to rádi s váma zařídíme nebo zrealizujeme, protože o tom by to mělo být. Helenko, mi moc děkujeme, vy jste takový naše zlatíčko. No. Já děkuju. A obrovská studnice moudrosti, chtěla jsem sama probrat ještě detailněji bylinky a epigenetiku, příště. ale příště. necháme to na příště. příště přesně tak. A, a moc se těšíme. Já taky a strašně moc děkuju a doufám, že vám tady bude hezky. Vždycky. Díky moc. Těšíme se na věděnou a s taky.